granata. Tam jsou tři rakve. Ty skoupila taky rakev? Jo. A co v ní je pro boha? Písek. Manželou pochovali. Svobodné, nový život. Teraz potřebuju nových partnerů. Sotva jsem, proč byla manžela? To by měla radost, kdyby tě viděl takhle šťastnou. Mirku, pojď k nám. Mirku. Tati. A keďže mají temperament, nebude to pre ně. Peníze jsou. Ještě nevím, kde, ale jsou. Žiaden problém. Čierne vdovy. V stredu o 23. na Jojke.